Takže já vás zdravím, vítejte při našem dalším dílu na hru Wolfenstein New Order. A posledy jsme skončili v této velikánské hale, kde jsme rozsekali několik vojáků. Musím říct, to skončilo pro nás dobře. Pro ně už tak dobře ne, no. A můžeme v klidu pokračovat, nebo v klidu asi ne, ale můžeme pokračovat za tím naším generálem, za kterým máme namířeno, protože za naše přátele. A asi, aby jsme ukončili celou tuhletu náskovskou srandu. No, já doufám, že jdu dobře. Já asi, ne. Ježišmarja, tak to byla klika. To byla hodně velká klika. Vezmu tohle z toho. Tlumejče radši tam fláknu. Přeci jen bude to taková větší jistotka. Kdybychom náhodou na někoho narazili, i když myslím si, že takhle bychom to mohli v celý v klidu obejít, nemuseli bychom nic střílet. Byla by to pohoda. Tak prej asi neobejdem. No. Přímo na mě. To já to nejdřív asi nalákám tam na ten vchod, jakoby. Ten hlavní přístupový vchod a pak to vidím, že bych asi vyžabil. Jak se tam jak se kouknu? Přesně takhle. No dar. Chudák, jak se rozprc úplně. No. Jo, on tam je za těžkým špekounek. Nazdar. Taký krásný. No. Byl to takový trošičku jen tak, musím říct. Tohle probijem, ať to máme plný, přece jenom naposledy jsem na to skoro zařval. Že to nebylo úplně dobitý. Granáty. Munici určitě, lékárnu taky, jo. Co pak to udělá? Jo, tadyhle ty dveře si nám otevřou, pěkný. Aha. Tak, to bylo trošku neplánované. Zajímalo by mě, kam se tady tu dostanem. Nožík vezmu určitě. Nožíků není nikdy dost. Musím říct, že... Yeah. No, tak tenhle ten způsob takový velký problém nebude. Spíš teď ten, co tam došel.
Stalker, kam zmizel ten... No. Vždycky úplně z jiné strany. No, tohle to taky teda to dobíjení, to je doba. No dělej! Dělej, vylez, ty špekou. Pojď. Už jsem myslel, že toho to zase neroseká. Úplně vidím, že jak tady tudy někdo přiběhne. Ne. No. Ale už se tam někdo ukázal. To byl ten s těma raketama určitě, blbeček. Nazdar. Ježišmarja. Ještě, že se to nepřebylo, protože to bych dostal teda teď úplně nehoráznej kotel. Tak, zatím to jde pěkně. Doufám, že jsem to tímhletím nezakřik. Radši, ať to tam je plný. Tohle to potřebuju dobít, to je jasněčka, že jo, protože tohle to jim dává v celku dost těm velkým potvorám plechovým. Doufám jenom, že teďko na mě nikdo nevyběhne ze strany. Bijem znova. Zatím to teda jde pěkně. Dobrý, tady nikdo není. Sakra práce. No, konečně.
pořád tam na mě čeká x dalších, takže doufám, že budou tak nějak stejně dobře. Proč jsem to takhle nedal na poprvé, můžete mě to říct, proč jsem se s tím musel takhle srcat po celou tuhle tu dobu s takovou pakárnou. Hrozně by mě to sakra zajímalo. Ježíš, tady jsem někdo viděl rakety. Počka. Fu, ježíš, jsem select, co to tam je. Takže tady vůbec nic nepotřebujeme. No. Ale teď kudy? Sakra. Ty jsou jedny, jo, tadyhle tudy určitě. No. Ne. Tak sakra práce, kudy? Po těch schodech? Možná... Dáme tu jsme vyšli, nebo přišli tam vlastně se dá jít. No... Tak teďko by mě opravdu zajímalo, kam se máme dostat. A nebo respektive kudy se tam máme dostat, že jo. Tady tu jsme přišli. Musím prozkoumat ještě tady tu stranu akorát. Je to tady bylo všechno jako je odhalený na té mapě. To budou ty dveře zavřený, co tam byly asi. Mrkneme se na to. Určitě si nejdřív přebiju ale na raketky. Ale ještě jedny jsem našel, takže přebiju i další. No, jasně, že jo. Doufám, že tady nic není. No, ještě. Jo, tady tu je. Co to sakra vymýšlel? Jsem zrovna teda nechtěl jako. Ale mohly by tady být nějaký dokument. Nic? Bez dokumentů. Tady taky bez dokumentů. Tyva, a mě zase pošlou samotnýho, že jo, kdybych tady sám nebyl, tak ho někdo ze mě strhne, tohle dementa. Ich habe ein Geschenk für dich, mein Schatz. Ach, wirklich? Ich liebe Geschenke. Zeigst du es mir? Dir? Zeig ich doch mal. Oh, Mann.
ist kostbarer als alles, was ich mir hätte erträumen können. Darf ich ihn für dich aufschneiden? Gerne. This woman is my life, you understand? My everything. Warm blood, the smell. Krása. There's something very wrong with your cerebral cortex. Pěkný, co ty? No jo. Docela smolík. Zajímalo by mě to, ale jak jsme to zpřežili, tohleto. Úplně... neskutečně. Jak jsme se sakra z toho... ze všeho mohli... mohli dostat. Něčím nás drogoval, bodnul nás, rozřezal nám třetinu břicha nebo hrudí prostě a my? Takový Iron Man. William, what happened to you? You bleeding? After Seth got us out from the cells, we thought we would be escaping all on our own. Hut to see, ya Blaskovic. Jeez, ahoy, man. Let's get out of here. Kinder, let's go. Lloyd, Lloyd. A nám nikdo ani nepomůže se zvednout nebo něco. Proč by taky pomáhali? No, takže já se budu pomáhat jemu, ale nám nikdo. Klasika. A my tam zůstaneme, a o co že jo? A o co že se to s náma rozjede do... Tak, nahoru. Where people can go and live happy. I believe so too. Not for me and for you. Jasně, že jo. A my zase budeme řešit svoje problémy, že jo, sami. Jdem si pro tebe, týžďáku. We have met before. I think today we meet for the last time. Captain Blaskovic. Still fighting after all these years. I remember. Jo, vím, který. Mm-hmm.
musím tomu říkám opravdu nechutná smrt. Jsem myslel jako, že tam třeba podříct nebo něco takového, ale tohle. Not by what we have destroyed, but what we have created. Can you grasp the splendor of the intelligence of the human brain? Amalgamated with the efficiency and obedience of the machine. To a k tomu říkám docela podraz. Machine man, clear the room. Kde mám sakra vzít tu svoji foukačku? Aspoň, že tady jsme v bezpečí. Celá smůla, co? Absolutně nevím, jak se jako proti tomuhle mám postavit. No. Nevím. Žádná zbraň, nemáme si jak prořezat dál, nic. I když to by vlastně mohl prostřílet on tohleto. Co? Tak prej ne. Jak se mám dostat pryč tady odsaď? To mě vysvětlete. Bere ještě k tomu opravdu přímo HPčka. Nazdár. Nazdár. Dole. Ende, šluz, nevím. Ale jak já to vidím, tak tenhle ten boss fight si necháme na příště. Náš herní čas se nachýlil ke konci. Doufám, že se vám tenhle ten líbil. Příště budeme v boji proti tomuhle monstrum teda pokračovat. Nezapomeňte tenhle ten ohodnotit, nezapomeňte taky čekovat náš web www.jakner.cz.
Nebo můžete popřípadně čekat naše facebookové stránky či YouTube channel, tam se můžete dozvědět nějaký info navíc, anebo zčeknout naše novější či starší videjka. Já se na vás těším v příštím díle, takže mějte se.